dobu jako nebo. Za tu špičku tam mají, ale to nepůjde, ty jen tak. Převali tu špičku, tu horní, ale... Bacha, nemějte tam pak nohy, jo? Dobrý jsem tady. To je prostě palitma tady, ty. To nemáme jako tak. To je dobrý, že ta elektrárna teda asi nefunguje. Že ta elektrárna asi nefunguje. Proto možná i dovolují ty rafty, víš? Ta namotaná tam, ta sampa ta byla dobrá, tyhle.
Ale když jsem viděl, jak ten chlapík stojí za ní a zvedá to spoza ní, tak až se to rozjede, že jo, tak ho to úplně rozdrtí. Tak jsem jim přispěl jsem jim jenom radou. Úplně se mi nechtělo vylejzat z kajaku do té vody studený. Na těch otevřenkách to je dobrá challenge.